Vítejte u tohohle vlogu. Ahoj. S Barčou. Mnou. Dnešní plán je takový, že půjdeme do obchodu koupit něco na oběd, protože si budeme dělat vojenský špagety. Teda uděláme ten oběd, tak Barča jede na doučko a já budu doma, potom pojedu na koně a ona potom přijede. Vše? Není úplně jistý, jak to bude, jakože přesně, takže... S lidi jdeme teďkom teda koupit to jídlo. Oni jsou teď všichni ve škole a my máme volno. Je čtvrtek. Počasí je hodně na hovno. To počasí prostě hodně jebe na hlavu. Jsme zpátky a máme nákup tady. Mám pizzu. Potom mám kafíčko, nebo co to má. Pálí. Nějaký milkshake. Karamelový. No, nákupem a budeme vařit. Už kuchtíme tady. Maruška tady cibulku vaří. Máme tady to maso, který tam potom dáme. Tady mám špagety, pratlák. Kukuřici tam ale nebudeme dávat. Musíš tam všechno, jak to spotřebuje. Takže tady vaříme. Nebo spíš Barča. Taky je to, já jsem tady zatím otevřela to maso. Víš co, můžeš? Takže update, už se to vyplo, máme tady tu omáčku a tady se nám vaří špagety. Takže omáčka už je hotov, je úplně best. A tady jsou špagety. Takže tak. Nebudeš žrat ten ovladač. Jak? Hej lidi, my vám musíme říct úplně mega dobrou zprávu. Takže mega dobrou zprávu, já? Víte, jak jsem vám říkala, že se ještě neví, jestli protože Barča jde na doučko, takže budeme asi, že to ještě není prostě nějak to, jo? Nebo nežer ten ovladač. Tak, no, taky ta Anina odpadla. Odpadla jí. Odpadla. Takže může jít rovnou se mnou a budeme jezdit jako zároveň, chápete? Takže tady budeme mít oběd a bude tady se mnou celou dobu a potom jedeme na koně spolu. Že to byl pán. Dorko. Ano, Kukuč, už jsi uklidila? No, že? No, takže to je super zprávička. Tak ty jsme teď slili, máme je tady. Tady máme teda tu omajdu a jdeme si to naložit. To tady máme. Oni se tam podepisovali dětka a tady tam mám slib, já nevím. Jako byste ne... Už jsme připraveni a jedeme na... Že jedeme na koně. Ve stáji, dali jsme sem sedla. Jo. Tady ty koně, tak tam máme Storma. Jenomže Sangre, jak jediný blbec musí odcházet. Sangre, pojď! A tady jsem se spadla a jsou tady oba ti naši. Sáňuš! Oni jsou tady! Všichni jsou tam u toho a ti naši odchází. Sangre, Storme! Jak nás chval toto. Druhý. Jdeme. To bylo jak nás chvál, že? Už je mám.
Dáško, ty trlo, Jory, ty blbdo. Ona to zase nebolí. Evi, uslopí mě? Jo. Než budeme odset lávat, tak... Jsme v jezdeckým a už máme skoro nastavený koně a já jdu ještě na záchod. Ahoj, my jsme se vrátili teď od koní, už je tma a to je asi konec vlogu, takže ahoj. Ahoj.